Dámy a pánové, dneska se spolu si podíváme na 20 šílených tobogánů a vodních skluzavek, po kterých byste rozhodně neměli jezdit, pokud si vážíte svýho života. Je to úplně ten nejextrémnější výběr z celého světa, takže myslím si, že to bude dneska stát za to. A pokud se těšíte na léto, rozhodně tady dejte like. Pojďme se podívat, dámy a pánové, na číslo 20 a je to tady US Bank Slide, který se pohybuje tady na tom obrovském mrakodrapu v Los Angeles. Odkud asi to známe? Jmenuje se to teda Sky Space a jedete pouze 4 vteřiny, ale pro lidi, co nemají rádi vejšky, je i tohle opravdu velká výzva, jo. Podívejte se na to, dáma pánové, tady tenhle ten známý moderátor to sjížděl a úplně jakoby nevím, jestli to sil dobře, každopádně podívejte se na to, dáma pánové. Tady ani ne tak jsem spát, ale to, že jedete prostě po tom mrakodrapu a třeba to tam praskne, nikdy nevíte, ale výhled je tady nádherný. 19. místo už je teda pro větší odvážlivce, je to teda nejrychlejší vodní tobogán otevřený v akvaparku aktuálně. Tahle ta věž má 135 feetů, což je něco zhruba jako 14-patrová budova, což jakoby, no, co si budem povídat, to je. Rozhodně to teda není pro lidi se slabým srdcem, protože dosahuje tady rychlosti až 62 mil za hodinu, což je něco jako skoro 100 kilometrů, nevím, no. Podívejte se na to, dáma pánové, wow. Tohle to všechno nás bude ale čekat v budoucnu, takže opravdu se máme na co těšit. Ale teď už se pojďme podívat na číslo 18, kdy se předeseme zase trošku zpátky do reality. A máme tady klouzačku, o který byste si řekli, atlete, to není tak hrozný. No, pozor, dáme pánové, tady tu klouzačku můžete jenom od 18 a končíte sice v baloncích, každopádně je to poměrně dost rychlá věc a ten konec nevypadá, dejme tomu, nejvíc bezpečně a bezbolestně. Podívejte, slečna tady mává sice, ale to jí za chvilku přejde, když dostane explozi míčku do obliče. Na 17. místě máme poměrně nenápadnou duhovou klouzačku, ale na jejím konci vás čeká tenhle ten obrovský skok, dokonce tam na vás musí čekat sekuriták, aby vám pomohl ven. Dál tady ale máme teda klouzačku v Brazílii, na kterou ale musíte mít nějaký schopnosti, abyste mohli dělat, co dělal ten týpek, jo? Protože ta klouzačka v Brazílii může být opravdu nebezpečná. Tady ta holka to třeba docela uměla, ale ve vysoké rychlosti je velká pravděpodobnost, že vypadnete, ještě než se dostanete dolů, takže se opravdu opatrně držte, ale když to zvládnete všechno, tak podívejte, můžete být dobrý, jako i třeba tyhle ty týpci, budete mít velkou rychlost a krásně se dokážete sklouznout. Dál tady máme takzvanou Orbital Slide, která rozhodně není pro děti a podívejte se na to, dáma pár. V 15. místě je to v Olympickém parku a je to nejdelší a největší teda tunelová sklouzačka na světě, podívejte se na to. Nachází se to teda v Londýně, musíte nosit protektivní věci, jako je třeba helma, abyste vůbec tuhle jízdu ustáli. Wow, no tak to, na tady to bych teda rozhodně nešel, podívejte se na to, dáma pár. To je hrozný. Dáma pánové, vám to nestačí? Pro vás to není dost? Co třeba K90, kterou si právě teď ukážeme? Na první pohled už to vypadá velmi děsivě, je to teda v Olympickém parku v Utahu a musíte být kvalifikovaný, abyste to vůbec mohli sjet. A zároveň zase podepisujete papír, že pokud se vám něco stane, nikdo za vás neručí, každopádně tohle budou určitě profesionálové. Můžete teda dosáhnout rychlosti až 50 mil za hodinu, což je nějakých 80 km v hodině. To musí být velká zábava, každopádně nevím, jestli na tady to bych měl žaludek. Ale nebojte, nemusíte to po každý vycházet zpátky. Máme tady k tomu takovouhle krásnou lanovku. Chcete ještě trošku přitopit? Není problém. Tady ten slide teda záleží na tom, pokud je teda extrémní počasí, že hodně naprší. Je to teda slide ve Filipínách a je naprosto zadarmo. Má to ale jenom jeden háček. Není tady žádný člověk, který se o vás postará. Žádná bezpečnost. Je to prostě čistá odvážnost. Ty, který ale mají smysl pro dobrodružství, to rozhodně nezastaví a sjedou si tady něco, na co nikdy nezapomenou. Ale vemte si, že tam je jenom beton. To musí hrozně bolet. OK, dobrý, dejme tomu, že jsou to všechno profesionálové, jo, určitě. Nahoru to teda jde trošku stěží. Máme tady varování od autora videa, takže teď věci byly ještě v pohodě, ale od teď tyhle ty věci začnou být dost nebezpečný, takže je rozhodně neskoušejte, dáma pár. Frenzy Water Park nabízí tady ten jump totální a můžete to dělat v několika lidech. Samozřejmě, jak už asi můžete vidět, nejenom, že to je pěkně ostře dolů postavený, ale zároveň jakoby můžete dělat tričky, při kterých se samozřejmě můžete jednoduše zranit. Wow, ty kráso, ale když to ty borci umějí, tak to umějí. Mně se líbí, že tady máte odstupňovaný ty vejšky, takže
I začátečník si tady najde svoje. Pokud vám ale nevadí si udělat pár modřin, máme tady pro vás tenhle ten slide. Tahle ta skluzavka teda byla navržená někým, kdo chtěl asi vydělat hodně peněz na úrazovém pojištění, protože podívejte se na to, dáma pánové. Au! No tak mě bolí celý tělo, to je hrozný. Chápu, že lidi, kteří hledají adrenalin, nic není moc rychlý, ale tady to je možná výjimka, protože podívejte se, pokaždý, kdo tady někdy jede, tak se prostě trošku natluče na konci, no. Napište mi do komentářů, jestli byste na tady to šli. Jako, já, mě to bolí jenom, když to vidím, jo? A takhle mi to bohatě stačí. Tak když se bavíme o modřinách, máme tady teda ještě větší extrém, který nám autor musel dokonce zabazat, protože tady to se jmenuje lámač kostí a jak můžete vidět, au, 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 joj. Kostrč si teda můžete nabít pěkně, ale tak ještě chvilku, pojďme zůstat u klouzaček, který vás mají totálně zlobit. A to je tenhle ten Giant Slide v Michiganu, který musíte tady použít s tímhletím pytlem, aby se vám nic nestalo, tady slečna ho nepoužila a nedopadlo to úplně dobře, podívejte se na to, dáma pánové, ojojoj. Jako, koho napadlo, že tohle bude dobrý nápad, postavit prostě nějakou ocelovou konstrukci a ještě to udělat tak, aby se lidi namlali. No ale očividně je to velký trend, protože spousta lidí potom jezdí dolů a proti gustu žádnej dešputát. Další dětská klouzačka teda nevypadá úplně nebezpečně. Jak si můžete vybrat ze tří cest? No, když se nerozhodnete správně, máme tady za trest, hlavně pro muže speciálně, velmi bolestivou záležitost. Ok, tohle je ale opravdu nebezpečný tobogán. Je to teda dokonce tak nebezpečný, že Japonsko to pojmenovalo jako nejnebezpečnější klouzačka v jejich zemi. Jmenuje se to teda Steel Beast a nemá to úplně dobrou reputaci, protože, jak vidíte, i nahoře, no nevím, oh. Ty krásu, podívejte se na to. Když na to jednou sednete, tak už si nemůžete rozmyslet vaší cestu a jste potrestáni tady totálním pádem dolů. Samozřejmě nikdo nebyl vážně zraněný, jo, to je jasný. Jo, tam je ještě chodník. Číslo 6, dáma pánové, tak jsem zvědavý, co tady budeme mít, ale ne. Podívejte, no tak to je ještě snad horší. Dokonce týpek vypadl ven. Pokud chcete otestovat vaší fyziku na čísle 5, tady máme zase věc, kterou rozhodně neskoušejte, ale je to teda tady klouzačka nebo vodní tobogán s loupem dokonce, ok, podívejte se na to, dáma pánové, bum, krásně si tady uděláme smyčku, jo, tady to jsme jednou už viděli, to si moc dobře pamatuju a nakonec vás ještě teda potrestá placák na záda, podívejte se, loop loop, Skycalibur na místě 4 je to teda první vertikální volný pád dolů, musíte být tady v té, já nevím, kostce takový, nebo v čem bych řekl, vypadá to teda jako kovová rakev, což se nedivím, jo. Tak co bude tady nějaká lepší kamera? No tak kámo, tohle to je hrozný. Jako, já nevím, tohle to může být vůbec legální. Tady už rozhodně na mapě nic nezkoušejte, protože tady máme skluzavku pro čistý profesionály. Skočíte dolů ze skluzavky a zároveň pak ještě otevřete padák. Takže kombinujete vodní akvapark a dál skok padákem. Takže velmi zajímavá zkušenost asi. A co může být děsivější, než skočit ze skály? Je to teda číslo 1, což se nazývá Oblivion. A je to tobogán, který byl ten nejvíc krutej. A když říkáme byl, tak opravdu byl, protože už je dávno uzavřený. Teda otevřený v roce 2014, ale velmi rychle si lidi uvědomili, že to má několik věcí, o který by se mohli bát. Ty krásu, podívejte se, jak jede ten týpek rychle. Je tam teda moc velký, takový ten hůp nahoru. No a tady z toho hůpu jste mohli úplně jednoduše vyletět ven a samozřejmě se vám něco stát, což dokazuje i to, že během prvního roku bylo 13 vážných zranění. Finální tečka potom přišla, když jeden člověk přišel bohužel o život právě tady na tom slajdu. Celý zábavný park se kvůli tomu musel zavřít. Napište mi, na jaký byste určitě šli a nešli. Mějte se krásně a čau, čau, čau.